Ahoj. Já jsem Martin Měneček a připravil jsem si nějaký talk na Crossbar.io, což je nástroj pro komunikaci mezi, na real-time komunikaci mezi aplikacemi, zařízeními. A proč byste mě měli poslouchat? S čím vám to pomůže? Je to třeba, mohli byste to použít třeba pro ty mikroslužby? Komunikace mezi těmi mikroslužbama a volání těch mikroslužeb a tak? Potom možná, pokud vás bude zajímat nějaká komunikace s Internet of Things, tak tam se to dá asi taky využít, ta platforma. A to předám třeba práce někomu zručnějšímu, co to třeba právě, že v právku, nechcete řešit třeba to parsování videa nebo tak, jak to předáte právě to nějaký ty mikroslužby, třeba do toho Pythonu nebo tak něco. A nemusíte přitom migrovat celý codebase, stačí jenom tu problematickou část. Technický background toho Crossbaru nebo Codecore je to nad VAMP, což VAMP neznamená Windows, Apache, MySQL, PHP, ale Web Application Messaging Protocol. Je to na, právě nadstavba nad WebSocketem, která přináší RPC, Remote Procedure Calls, jako volání vzdálených procedur, metod, a navíc přináší Publisher, Subscribe. Implementace VAMPu je v mnoha jazycích, PHP, C, Python, Java, všechno. A podstatní je, že to vyžaduje server, že tam je peer-to-peer, takže tam musí být právě nějaký bot, do kterého se připojí všechny ty služby, všechny ty klienti. A to je právě ten crossbar. To je nějaká implementace tohoto protokolu. Mě dobře slyšet? Já se starám taky tu. Super. Umí se starat o běh dalších procesů, umí fungovat jako supervizor, který znáte, co mu nadiktujete, jaký služby má držet a nedrží. Obsahuje nějaký statický web server. On ten crossbar je takový, když si řekli, tak to tam ještě taky dáme, vám je dobrá, tak přidáme statický web server, proč ne. Ale co je tam super benefit? Podstatná nevýhoda, nebo ne podstatná, ale nevýhoda VAMPu protokolu je, že potřebuje asynchronní prostředí a nedá se nyní přistoupit z toho synchronního, což je třeba klasický HTTP request. A vlastně nějaká myšlenka tam je, že do toho VAMPu přidají specifikace nějakého HTTP bridge, aby se tam bylo přistupovat synchronně. A Crossbar to tohle přináší i bez té specifikace, prostě to tam dali a funguje to. Je to napsané v Pythonu a funguje to pod všema hlavníma platformama. Je to dostupný z repozitářů a tak, klasika. V PHP se to dá použít za pomocí knihovny Worix/Truway. Mají to přímo v dokumentaci Crossbaru, mají vypsané knihovny, se kterými se dá do toho přistoupit. A je to postavený nad React Event Looper a to je ten asynchronní přístup. A pak se tam dá přistoupit právě pomocí toho HTTP bridge nějakým klasickým vláním přes kabel, gazlu, dále, takové. Ta ukázka nebude moc vidět. Já pak mám ještě připravený demo, tak to třeba bude vidět líp. Ale je tady nějaký... Mám to říkat? Vidíte tam vůbec něco? Je tady ukázka, že můžu publikovat z klienta. Ta apička je v podstatě všude stejný. Prostě mám nějaký spojení a nad tím zavolám buď publish, když chci něco publikovat, subscribe, když si chci dát nějaký téma, subscribe note. Můžu tam něco zaregistrovat, nějakou tu metodu, kterou může potom následně někdo volat. A když zaregistruji nějakou metodu třeba u JavaScriptu, tak jenom kdo to bude volat, jestli to bude PHP nebo nějaký píčko s nějakou knihovnou. V PHP je to vlastně podobný, tady akorát jsem přidal i tu inicializaci. Tohle je pomocí té druhé knihovny. Vlastně je to jenom klient při spojení. Dostane jako parametr nějaký client session, nad tím zavolá ten subscribe, zaregistruje nějakou tu metodu, kterou můžu potom ostatní volat. Přidá tam nějaký timer třeba, co tam publikuje nějakým časovým intervalem. Mám tady nějaký dva JavaScriptový, nebo dvě JavaScriptový implementace, nějaký ujíčka.
těch typických, co se v tom dá dělat. Musíme to nastartovat. Ten crossbar se pouští a docela jednoduchou konfiguraci. OK, JSON. To můžu takhle přiblížit. A v té dokumentaci nic zajímavého asi není, teda v té konfiguraci. Taky vlastně tady JSON. Dá se tady nastavit, crossbar má v sobě implementaci nějaký autorizace a autentikace, takže můžete dát, specifikovat, kdo tam může, s jakým oprávněním, jestli se má jak přihlašovat, jestli potřebuje to spojení nějak klíčovat, šifrovat, nebo jestli mu důvěřujete na základě IP, anebo si tam můžete specifikovat nějakou metodu, právě tu proceduru, která to bude ověřovat, bude stáhat toho klienta a bude vracet, jestli jo, můžeš nebo ne, nemůžeš. Tady je třeba ten HTTP publish, že funguje pod tímhle remailem, což je nahoře, a když to potřebuje jenom tohle IP. To znamená, připojím se tam jenom já, je to server localhostu. Což udělám teďka, pustím ten server pomocí crossbar start. A teď si spustím tu BAPovou implementaci nějakou, kterou jste připravili. Tady bych to měl vyskočit. Tak, spojeno. Tady je spojeno. Server už nám tam notifikuje nějaké zprávy. Tak, a mám tady ukázku toho publish. Všichni jsou subscribeři. Je tady ten klient je subscriber a teď tady něco publikuju. A vlastně tady jsem to publikoval, ten publisher to zprávu nedostane, ale dostali to všichni subscriberi. Je tady ten právkový proces. Když to udělám odkudkoliv jenom, tak to asi budou mít ostatní. Jasný. Pak tady mám ten RPC. Zavolám nějakou tu metodu, kterou mám definovanou tady v tom serveru. Což je nějaká demo. Tady jsem ji vlastně registroval. This session register, to je zajímavé osoba activities a má se zavolat na ten callback. This testament. To dělá jenom to, že to lze sradu stáhne aktuální účastníky. Tak to zavolám. Vrátil jsem seznam ze serveru těch účastníků. Tady by vlastně mohlo být třeba to zpracovat video nějaký a jako parametr nějaký soubor na desku nebo něco takového. A ten tajná implement se by to mohlo zpracovat. Těch procedur může být zavoláno víc, kde si můžete definovat, jakou logiku chcete aplikovat na to volání. Jestli to má zpracovat ten první, kdo byl zaregistrovaný, nebo ten nejméně vytížený, nebo tak. Takže tam konfigurace docela dá se. A poslední ukázka je tady ten HTTP bridge. To vlastně nedělá nic jiného, než že to udělá hello from HTTP bridge. A když ukážu zdránku tohle, tak tady mám nějakou akci HTTP publish, nad nějakým publisherem zavolám, do jakého channelu chci publikovat, co tam chci publikovat, a ono to na pozadí udělá jenom prostě post request na ten server, na to budu, co jsem nadefinoval v té konfiguraci. Co jsem s tím třeba řešil, tak třeba máte nějaký Revit Message Queue proces, já nevím, třeba na posílání mailů nebo nějaký export nějakých složitých věcí, ale vy nechcete zdržovat to uživatele tím, aby čekal na nějakou tu odpověď, jak to dopadlo, proto to máte v tom Revitu, že jo? Ale na druhou stranu chcete toho uživatele notifikovat
že to nějak dopadlo, že to třeba failnulo, nebo jako jo, super, doběhlo, nebo doběhlo 50 ze 100, tak tohle by vám v tom právě měl pomoct. A tím jsem to vlastně vyřešil, že jsem si udělal z toho debitového procesu, jsem HTTP bridgem notifikoval toho konkrétního uživatele na základě nějakého IDčka jeho a tak. Takže to je asi všechno. Jo, přímo na ten prozbarový server, všichni klienti se spojují s tím vlastně, nevím, jak byl ten návrhový vzor, kde všichni se spojují s jedním a ten víc má dělat, že? Přes WebSocket, je to nastoupené na WebSocket. Nebo subprotokol WebSocketu. Psali tam, že jo, nevím do jakého konkrétního Cčka nebo tak, ale implementace tam jsou a to jsem třeba neřekl, co je podstatné třeba na tom klientovi, ty JavaScriptu implementace je tam nějaký autobound JS, což je nějaká oficiální implementace nebo tak, ale existují třeba i Socket.io nebo takový, který z toho websocketového prostředí umí si většinou na long pull, takže celý, že vlastně ani ten protokol nebo ten prohlížeč, kde to používáte, nemusí mít podporu pro ten WebSocket, ale umí se to nějak foubet, no. Takže je to teda WebSocket, když to je Socket, nebo to víc extra, jako? Ano, je to jenom dodělali do toho prostě takhle, to bude fungovat. A jak je to starý? To tě nepovím, ale je asi verze 2. Rok třeba nejde? Ani. Ne, to bude těžký, ale... Já jsem řešil něco podobného, ale řešil jsem to vyrušeně, protože jsem nemohl nic najít, a jestli tohle bylo v té době, tak jestli se vám nasrat nebo ne. Jak je to dlouho řešil? Je to tak rok. Ale tam jsem teda vyprávěl C-čku, řešil takový podobnou komunikaci, ale WebSockety jako na ty procesory, co jsem řešil, docela bylo úplně sami. Sehnat něco pořádního, prostě bylo to. No, třeba tohle šlo udělat i v tom React PHP a taky jsem to dělal a pak jsem zjistil, že existuje něco takového dle, proč jsem to dělal, jsem dostal nějaký svoje věci, které dělá. Ten reálný use case jsem asi zapověděl potom, jo. Chceš si koupit ten GitHub? Jo, můžu to na GitHub. Jo, jasně. To už se tady dostane, tak mám to pod sebou od CZ. Od? Všechno?